Bruno Ferrari nám dokázal, že lze popřít zdravý rozum. My vám teď dokážeme, že lze popřít gravitaci. Podíváme se totiž na No Gravity Camp. Je to největší tréninková akce freestyle bojového umění v Čechách. Jedná se o kombinaci akrobacie a bojových umění. Koukněte se na to, abyste věděli, do čeho jdete, kdybyste chtěli být třeba Bruce Lee nebo Van Damme. Milovníci freestyle bojového umění jsou nepříliš početnou skupinkou nadšenců, kterým prostě klasické karate, taekwondo nebo wushu připadá příliš nudné. Našli zábavu v překonávání gravitace a provádění různých krkolomných kousků, které mají svůj původ v technikách různých bojových umění. No Gravity jsou webové stránky, je to server, kde se sdružují lidé, kteří se zajímají o freestyle a freestyle triky, to znamená to, co tady probíhá teďka za náma. Stránky No Gravity existují asi rok a půl. Zhruba před rokem vznikla myšlenka prvního kempu tady v těchto prostorách ve Svitavách. Od té doby jsme tu vlastně po třetí. Je tu vždycky tak kolem 40-50 lidí. Poprvé to vzniklo jako takový sráz těch fanoušků těch bojových umění a freestylu, capoeiry, možná i breakdanceu trochu. No a abych navázal teda na tamto, tak si myslím, že je tady k vidění hodně věcí, které možná normální člověk ani neví, že se jde s tím tělem provádět. Jo, že ty lidi tady překračují hranice toho, co s tím jde udělat. Já si pamatuju, že s klukama, když jsme tak v 16 letech trénovali, tak jsme vůbec neměli ponětí, že něco takového jde udělat. Jo. Takže my jsme ty hranice měli úplně někde jinde. A od té doby, co začal ten freestyle, jak se začalo soutěžit, tak každý půl rok se vymyslí nějaká nová sestava, nějaký nový trik. Lidi se toho hnedka doučí, zjistí, že to možný je, že to teda jde. Postupně čím lepší. Zásluhu na rozšíření freestylu u nás má partička výstředníků ze skupiny HKC, což je malá filmová společnost, která vzdává hold hongkongským akčním filmům a v nejskromnějších amatérských podmínkách točí úžasné filmečky plné nejlepších freestylových triků. Jsme začínali s freestylem zejména my jako Team Fighters už před 5 lety. Můj trenér Miroslav Sobotka, Rudolf Vrba, Marek Svitek, já, David Stránský, Honza Vlasák, vlastně jsme to tady tak nějak táhli, teď se přidalo plno lidí a neměl nás to kdo učit, co se týče těch akrobatických prvků, takže jsme stahovali videa ze států, kde se jezdí liga normálně a podle toho jsme se učili jednotlivý ty triky, taky ty základy, by člověk měl zvládat a vlastně až potom, když už umím ty základy, tak pak můžu rozvíjet další techniku, vymýšlet si svý skoky, dodělávat do těch vrutů třeba různý kopy a dopady a to už potom je ta fantazie, už tam je pracuje na plný obrátky. Že jsou to sestavy na hudbu, je tam naprostá volnost, co se týče vymýšlení triků. Jediné, co se tam teda nesmí, tak nesmí tam být hodně gymnastický prvky. Gymnastickým prvkem se rozumí třeba samotný salto. Můžu tam mít jeden gymnastický prvek, ale když jdu už salto s kopem nebo salto s roznožkou, už je to freestylová technika. To platí u všech ostatních vrutů, kopů a podobně. Hodnotí se tam zejména to, jak ten člověk vypadá, to, jak působí na první dojem, jak to zahraje určitý situace, pak hlavně technika, že? Protože se tam hodnotí technika z bojových umění, musí tam mají postoj nízký, údery, seky, zpevněnost a pak samozřejmě ta akrobatická část, že? Dopady po těch skocích do postojů a zase taková ta jistota. Základ freestylu spočívá v perfektním zvládnutí triků. Internetové stránky nogravity.cz nabízejí na poměry našeho netu něco skoro neuvěřitelného. Najdete tam seznam 25 základních triků, u řady z nich je návod na to, jak se trik naučit a u některých je ke stažení i video s provedením triku. O něčem podobném můžou začínající fanoušci skateů, inlinů, BMX nebo třeba snowboardáci zatím jenom snít.